zdarec Kerry Kirsten. Kdo neví, kdo to je, odkaz dole pod videem, tak na to mrkněte. Řeší svůj bývalý vztah. OK, já to vezmu ze své strany úplně od začátku. Když udělal Bayer, Fryer, Not So fryer, OK, to velký rodeo na TikToku a na Instagramu ohledně toho, že Kerry byla u svého bývalého Nikose na detektoru lži, Niko se tam moc nepředvedl, udělal ze sebe takovýho trošičku chudáka, protože hele, mají vaši furt radši mě, nebo, Ej, na to se prostě nikdy neptej, dobrý, OK, vznikl potom cirkus Unsecure Bayer, začal strašně vyvádět. A samozřejmě přineslo to fejmy, přineslo to views, přineslo to výsměch. A Kerry s Bayerem se dohodli, že svůj vztah na veřejno řešit nebudou. Prostě nope. Jo? Bude ticho. Ticho po pěšině. Což je podle mě v pořádku, protože ok, Kerry je hodně známá, je neskutečně bohatá, je jako randálově bohatá. Velmi bohatá influencerka. A do toho Bayer, který se jí tak trošičku jako vyšplhal po zádech, aby si udělal fejmy. A najednou přišlo video od který Kirsten, že Bayer bla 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 bla, Nikos bla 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 bla. První problém, který vidím, a to je největší problém. A tohle se jednou dohnalo až do takového extrému, kdy když si začal kontrolovat, co já jsem lajkla na TikToku a našel tam, že já jsem lajkla video mýho prvního ex, kde teda byl shodou náhod jako chrysos, který ho hlídal a byl to vlastně i důvod, proč jsem to lajkla, tak mě za to uhodil. Nebo uhodil, no. Vrazil mi takovou, že mi až křuplo za krkem, jo? Ten... Docela rád bych viděl fotku, protože tohle toto, tohle toto je velmi závažný obvinění velmi závažný obvinění. Za A, kdyby si s tím šla ven v tu chvíli, kdy se to stalo, mohlo by to být i prospěšný pro spoustu žen a pro spoustu mužů, kteří trpí domácím násilím. Domácí násilí je strašně špatně. Je ubožák, je chlap ubožák, který šáhne na ženskou. Je ženská, nevím jaká, že zůstane s chlapem, který jí mlátí. To je jenom odsouzení hodny. Nic víc, nic méně. To se stát nemá. Obecně v domácím prostředí se nemá dít žádný násilí. žádné nadávky, žádný násilí. OK? Absolutně prostě. To je netolerovatelný. To je první indikátor seber se a padej pryč. Jakýkoliv projev násilí. Nevím, jak to měla řešit. Já jsem na ženskou v životě nešáhl, na ženskou bych v životě nešáhl, myslím násilím, nebo jo, prostě fyzicky ji ublížit, ať už tak, nebo tak. A tím pádem nejsem schopen úplně poradit, jako jak to měla řešit. Jestli to měly být policajti, dohoda, nějaký vyčínění, nějaký prostě něco, jo, ale ze strany Bayera, pokud se tohle stalo ty pozor. My tady řešíme, že Kerry něco řekla, a potom, že Bayer něco řekl na svých sociálních sítích. Takže je to slovo proti slovu. To tak může být, a to tak být nemusí. Kerry tady ve svém videu navíc nejmenuje. Já nebudu jmenovat. Ano, ukazuje sice fotku, jsem tam nějakou profilovku a tak dále, ale vyhýbá se tím problémům s GDPR, vyhýbá se tím problémům se žalobou. Já neříkám nic, jako je to dobře, je to dobře, jo. Každý si musí domyslet, o kom mluví. Ale jestli praštil ten nebo ten chlap, měla to řešit v tu chvilku, kdy ten chlap praštil. Já totiž, já se přiznám, vy jste po mně chtěli nějaké vyjádření a já tady nevím, jak mám řešit to, že se domluvili, že bude ticho. Já nevím, jestli předtím vyběhl s něčím Bayer, nebo jestli Kerry se teďkom rozhodla, že prostě vyjde s pravdou ven, se svojí pravdou, OK, já ji nebudu nijak zhazovat, nebudu ji nijak dehonestovat, jestli si to vymyslela nebo ne. Prostě se rozhodla, že vyjde se svojí pravdou ven. No a následně Bayer. Každopádně video od Bayera, to se můžeme podívat, to je jako kdyby to napsalo MPCčko. Jo? To je, <laughs> to je špatný. OK. Domácí násilí je zlé. V prvním případu domácího násilí to i hned řešte. Hned od prvního případu. To se nemá stávat, je to špatně, že se to stane. Jakýkoliv násilí, ať už fyzický nebo psychický, nepatří do vztahu. Mě někdo řekne, no jo, ale víš, ne, nevím. Nevím. Prostě nepatří to do vztahu. No ale občas ne. Jestliže máte potřebu partnerku ponižovat, nebo partnerka partnera ponížovat, nebo ho fackovat, nebo ju fackovat, nebo si na někom vlívat mindráky, no tak běžte od sebe. Další? Kerry si stěžuje, že musela spoustu věcí platit. Dan, víceméně holej zadek. Dan Bayer, víceméně. Ja? Kerry, neskutečně bohatá influencerka. Myslíte si, že když jsou partneři, jeden je takhle na sociální takovéhle úrovni, druhý na takovéhle sociální úrovni a prostě má úplně jiný životní standard, že tenhle ten, co je vysoko, má povinnost dorovnávat tomu slabšímu ten jeho životní standard, ne, nemá nemá povinnost. Může, ale nemusí. Jo? Může vycházet stříc, může jako trošičku pomoct, poštěuchnout, ale to, co udělala Kerry, je, že prostě narovnala ty standardy, aby byly stejně. A potom si stěžuje. Já ji zase nebudu zhazovat, je to její věc, ale jestliže to udělala a nějakým způsobem si Bayera rozmazlila, a jsou to zase jenom slova proti slovům, OK, tak e to prostě dělat neměla. To je celý. To je prostě celý. Nedělej takové věci, když toho potom lituješ. A není to první zkušenost, že by někoho tahala za ručičku a finančně mu pomáhala. Už bych řekl, že by mohla mít nějakou zkušenost. <sighs> jako celkově, pojďme se ještě podívat na Bajera a já potom k tomu dám nějaký svý celkový vyjádření. Já ani nevím vlastně, kde mám začít. Čekal jsem, že natočíš nějaký video o našem vztahu, jenom jsem nečekal, že to bude video plný lží a pomluv. Na každým šprochu, pravdy trochu, já Bayerovi tuhle jeho pózu, toho pokorného, vážného chlapečka, nežeru celou dobu. Absolutně mu to nežeru. Jo. Nebudu teď na něho nadávat, že e, je to chlap, který mlátí ženský a tak dále. To je fakt slovo proti slovu ale tahle ta jeho póza, jakože bezemoční, hm, já pokora, ublížený a tohle tamto, mu fakt nebaštím. A mě to vlastně asi ani nepřekvapuje, každopádně bych byl moc rád, kdybyste to video dokoukali do konce a poslechli si moji verzi. Když začnu mluvit, tak o, je mi je fakt nepříjemný točit tohle video, ale prostě se těm mužím nějak bránit musím. Tak ty čety s holkama to asi nemá úplně cenu zapírat. Sami jste mohli vidět nějaký screenshoty a tak dále. Proběhly tam i fotky, to se podívejte na celý video, vodkery, jo, kdy tam byl možná bayer s nějakou holkou a rameno holky, jo. Hmm, hmm. Každopádně se nemyslím, že jsem si vypisoval s někem hodně nebo nějaký nevhodný věc. Tak byly nebo nebyly čety? Jako, <laughs> já úplně jako nevím, no, nevěřím, nevěřím. Postupně se chci dostat ke všem bodům, který ve videu zmínila no pojď. a objasnit vám je. Jsem si vědom toho, že jsem v tom vztahu udělal hodně chyb. Dostal jsem toho ale přijde mi na aby mě označovala jako tyrana, násilníka a manipulátora. Ještě tam dávala nějakou fotku mýho krku, jak jsem tady měl něco mezi odřeninou a spáleninou, vypadalo to jako cucák. Každopádně já jsem to měl z tréninku, ona mě osačovala z toho, že to mám prostě od nějaký holky. Tak osobně já dělám bojový sporty přes 20 let a v životě se mi neudělal někde. Já udělali se mi malý spáleninový flíčky od lapy, jak ji držíš a jako velkou lapu a parťáky do toho tříská, to tobě to jezdí, tak nějaký ten šef ti udělá spáleninu. Udělali se mi různý šrámy, škrábance, udělali se mi modřiny, úplně běžný modřiny a ta jako je prostě potom žlutá a semafor, víme jak, ale nikdy se mi neudělal cucák, jako cucák. To úplně nejde. Ledá bys dostal nový belt v judu, kluci ten belt namočili a lepli tě tím. Jo, no, to možná by to potom prošlo, ale jinak jsem ochoten tohle toto spochybnit. To, tomuhle absolutně nevěřím. To je nonsense a to bych musel být úplně abych ji podváděl a ještě si nechal dělat cucáky na viditelné místo. To nikdy není vyloučený, to se vzájemně nevylučuje, OK? To prostě není jako vyloučený mezi sebou. Zarazila mě jedna věc, o, jak si řekla, že ses náhodně potkala s mojí ex. A, Neexistuje asi vesmír, kde zrovna vy dvě byste se potkali úplně náhodou. Takže, e, nevím, co na to říct. E, je fakt hezký, že jste dali hlavy dohromady a rozhodli se, že mi z života uděláte peklo. <tot> <play> <packy> jo, je to mrtě sranda. A kdy vysvětlíš tu ránu do obličeje? Teď? Dřív? Později? Nikdy? Dál říká, že jsem si ukazoval na věci a chtěl po ní, aby mi to kupovala. To je úplná blbost, bullshit prostě. Ba naopak, já vždycky, když jsem od ní něco dostal, ať to bylo prostě, já nevím, dovolená nebo nějakou dražší věc, tak mi to prostě bylo blbý. A rozhodně jsem se neukazoval na další, nechtěl, aby mi to kupoval. Hodně kolem Vánoc jsme se měli vidět a normálně si promluvit. Místo toho po dvou měsících to vlastně vypadá, jak to teď vypadá házíme na sebe špínu na internetu. No, jenom nerozumím jedné věce, když se teda věděla o mně tolik věcí, ať už pravdivých, nepravdivých, a myslela si o mně teda, že jsem teda násilní. Furt jako jsme se k ničemu nedostali, furt tady povídáš o jedné jediné věci a furt tak jako obcházíš. Možná, že byste byl časem dobrý politik, ale pořád se nedostáváme k meritu věci a to je nulo, to je nějaký vysvětlení aspoň něčeho. Tady je zatím nulový vysvětlení. Manipulátor proč se mi prostě na rovinu neřekla, jako je konec. Proč si prostě přišla s tím nápadem, že si dáme pauzu. Nad tím taky přemýšlím, proč tohle to nestalo mnohem dřív, pokud je to tak, jak vykládá Kerry. A jenom zbytečně jsem pak už tahala za nos. Sama asi věděla, že už to tam prostě necítíš a začala se zvídat s někým jiným. Stačilo mi to normálně říct, ale nemuselo by to asi vypadat takhle. Já k tobě nechovám žádnou zášť, přeju aby si našla někoho, o kom si nebudeš myslet, že tě má jenom na penízky a pro slávu. Teď znáte moji verzi, můžete si... U... Neznáme. K ničemu se nedostal. Nic si nevysvětlil, nic si neobhájil. Neznáme. Dělá to každý svůj obrázek na to. ve finále pro mě je nejdůležitější, že moje okolí ví, jak to celý bylo. No, jasně, no. Až na to, že jsi aktuálně velmi mediálně známý a asi by to měli vědět všichni ostatní, ale z tvého videa jsme se nedozvěděli vůbec nic vůbec nic. Sám přiznávám, že to nebylo kvalitní vyjádření, To proto jsem dnes tady s Oliverem a, a dozvíte se to, co vlastně ještě nevíte. Jedna věc je ta, že se spojila s mojí ex mm -hmm. a to mě dost zaskočilo a tudíž tyhle dvě osoby se spojily a rozhodli se, že mi z života udělají peklo. Mm -hmm. Vytáhli na mě plně věci, o kterých Sám Já vlastně nevím, takže prostě si něco vymysleli. Neříkám, že všechno. Sám jsem přiznal už na Instagramu, že jsem v tom vztahu udělal hodně chyb, že prostě jsem nebyl svatoušek, nebyl jsem ani ideální partner. Já si to prostě přiznám, vím to, no ale určitě mi nepřijde fér, aby se ke mně chovala takhle. No. Jako, že jsem byl prostě líný, já nevím. Nechtěl jsem mít na nákup. Já prostě takový ty to je, to je trapný, ale jako pak od nějakého třeba vypisování s holkama, což prostě nebylo asi úplně v pohodě, hmm. já to vím, ale stalo se a taky jako prostě co si čekala od 17. kluka, to by bylo 25, když jsme spolu začali a asi se od toho dalo čekat to, že to do budoucna nebude úplně v pohodě. To je druhý video, který vám taky doporučuji zkouknout. Uh, co to je za vymluvu? stalo se, co si čekala od 17 kluka. To video je stejně jako to Kerino video. Slovo proti slovu. Kdo má pravdu? Ví jenom ti dva. Doporučení pro Kerry v prvé řadě. Nenech se abusovat jakkoliv. I hned to řeš. Nedělej osličku, otřese. To je prostě zbytečný, tím si lásku nekoupíš. Nehledej si partnery, který budeš muset tahat za ručičku. Hledej si sobě rovný partnery. Intelektuálně, ideálně i finančně. Protože tohle toto, ano, je prostě děcko. Dan Bayer je pořád děcko a dlouho bude děcko. Jo? já mu jeho pokorný tón nebaštím, Každopádně jediné, co mě opravdu zajímalo, všechno je mě šumák. Jestli Kerry něco kupovala nebo ne, je to její věc, její problém. Nebrež nad tím. Jestli si pomohla někomu nastartovat podnikání, nebrež nad tím potom. Nechápu, proč se to tahá na sociální sítě. Ale co bych chtěl vědět, jestli tam proběhla ta rána do obličeje nebo ne. Zbytek. Je úplně jedno. Ale to násilí samotný, to je špatně. Jestli si byli vzájemně nevěrní, Jestli Dan byl nevěrný, jestli ona Danovi byla nevěrná, nebo cokoliv, je jenom jejich věc, jejich problém, včetně financí. To si myslím, že na veřejnost vůbec nepatří. To je prostě trapný. Já jsem mu musela kopat, nemusela. Ale to násilí tam je hodně velký zlo. To je můj názor na to. Nebudu to komplikovat, přehánět, kombinovat. Podívejte se na uh, všechny možné zdroje. Dělte si obrázek sami. Já si z toho obrázek nedělám, jenom prostě to, že násilí do vztahu nepatří ani psychicky, ani fyzicky. A to je celkem jako jasná premisa, že jo, to si ani nemusím dělat závěry, to je prostě daná premisa. A ti dva, stejně jako Nikos, jsou mi úplně, úplně, úplně ukradeni jinak. Jo, finance mezi něma, jestli se budou soudit, nebudou a tak dále, to všecko je jejich věc. Co si o tom myslíte vy? Přijďte za náma live na stream, to probrat. Čau, čau, čau.